může tedy nenapínat a samozřejmě taky vás. Pojďme si ukázat, jak k tomu celému došlo. Luboš Lesák se bohužel zranil a tak šanci dostává Jakub Dyk ve finále českého pavouka ve váze do 70 kg. Tadeáš Růžička versus Jakub Dyk. Tadeáš se už nezmazatelně zapísal do paměti diváků svým prvním vystoupením proti Tomášovi Lesimu, který ho jednoznačně porazil. A koleno, po kterém jde Lesík zemi. Tohle bude těžký, aby se vrátil do zápasu. A proto se byli všichni nadržaní doslova na jeho zápas se Štěpánem Gubou. Tam opět zvítězil, tentokrát na to potřebovalo o mnoho víc síl. A následně musel o jeho postupu do finále rozhodnout až extra round. Do tady toho zápasu jsem úplně změnil styl, protože jsem se v prvním zápase úplně rozstřílel, takže mi to neumožňovalo tolik boxovat. Proti Růžičkovi nastoupí Jakub Dyk. Underground pro mě určitě znamená i zviditelnění, ale hlavně hromadu peněz. Na začátku měl smůlu, když se zranil těsně před čtvrtfinále, ale nyní se karta obrátila a Štěstěna se na něj usmála a Dyk nastupuje proti Růžičkovi přímo do finále. Podle mě jsem favorit já, mám své šance, vidím určitě dobře, jak jsem řekl, jdu si pro titul. Dyk má na svém kontě v profesionálním MMA 5 vítězství, z toho 3 KO a je v postoji vynikající. Výhodu by měl mít při pokusech o takedown a poté na zemi. A i tentokrát bude čím dál tím více oblíbenější Mavar muset předvést naprosto vše ze svého rejstříku, aby postoupil do toužebně očekávaného superfinále. Podarí se mu to. No, je to extrémně důležitý zápas, nebo řekněme v té kariéře samozřejmě ne tak důležitý, protože nejde na Sherdog, ale důležitý ve smyslu toho hypeu, protože kdyby Dyk dokázal zastavit Růžičku, tak si zjedná velký respekt. To rozhodně jo, to je prostě teďka všichni to sledujou, tady až je teďka na špici, takže ho seknout v tomhle zápase, tak by mu hrozně pomohlo a určitě mu to otevře i další cestu v MMA kariéře. A pojďme si taky říct přesně to, co Daniel Škvor říkal, kde jsou všechny ty stovky, když mají možnost zápasit a nenaskočí proti mně. Proto já adoruju Martina Horského, nám řekl Daniel Škvor. A teď je potřeba říct, že Tadeáš Růžička působí podobně hrozivě v této váze, jako v ní působí Daniel Škvor. A Kuba Dyk a jeho tým neváhali ani vteřinu, okamžitě do toho naskočili. A to taky vlastně svědčí o tom jejich charakteru, o tom, jakým způsobem jsou připraveni vzít velké výzvy. Tak, neboj se prostě tu výzvu vzít a prostě věčně odmítat něco, prostě nejde, když je příležitost, člověk ji musí prostě vzít za pačesy a jsou to šance, které člověku můžou změnit život, takže za mě udělal to nejlepší, co mohl. Těšíme se na to, co předvede Jakub Dyk, jak moc se mu povede dnešní zápas. Mistr světa v tajském boxu IFMI a také K1 Wako. Postupně se připravuje na ten přechod do MMA. Řekl si, že mu už K1 nemá tolik co nabídnout. Neviděl nějakou asi budoucnost moc v Glory a tak se rozhodl, že MMA bude to, co bude jeho novým domovem. A my se těšíme na to, že samozřejmě vstoupí třeba s titulem šampiona undergroundu a že začne čeřit vody těch lehčích váh. Otázka je, jaké váhy? To jsem si zrovna teďka taky říkal, jakou váhu pro něj se by byl schopný na tu 61 se dostat. To si myslím, že ani náhodou, že je zvyklý v té 70 plus minus a že André Reinders i tak, ta 65 pro něj, myslím, je taková hraniční, ale
ono si to pak člověk vyzkouší a po pár měsících, letech třeba přijde na to, že by byl schopný tak i níž. S tou váhou se dá hodně hrát, dá se upravit nějaká catchweight, takže tam si myslím, že určitě má hodně, hodně času to vyzkoušet. Teda až trošička o 7 let mladší zápasník, ale o hodně zkušenější postojář. Dámy a přená, pánové, je před námi další české finále. Tentokrát ve váze do 70 kg. Pojďme si představit oba bojovníky. Nejprve Modrý roh. 25 let, 181 cm, 69,9 kg na váze. MMA Liberec pod trenéry Pavlem Števkem a Jaroslavem Musilem. V MMA má na svém kontě 8 zápasů, 6 vítězství, 5 z toho ukončil KO, 2 porážky. V Modrém drohu Jakub Viking Dick. Červený roh, 22 let, 175 cm, 69,9 kg na váze. Reinders MMA tým pod trenéry André Reindersem a Michalem Vančurou. 64 zápasů, 57 vítězství, z toho 12 KO, 7 porážek. Dvojnásobný amatérský šampion nejcennější organizace IFMA. Dvojnásobný mistr světa. Dámy a pánové, v červeném rohu Tadeáš Mavar Růžička! Pozdravte se, jestli chcete. Pravidla znáte. 3 kola po 3 minutách, hodně štěstí. Zpátky do rohu. No, kluci šli do rohu ještě dřív, než jim rozhodčí vůbec řek. A jdeme na to. No, začalo to hodně rychlým pohybem na obou stranách. A počítání. Tvrdá zadní, po které šel Dick k zemi. Možná to bylo i hodně tím, že ustupoval. Samozřejmě v MMA by to počítání nebylo. Tady mu možná pomůže. Ale teda Kuparik jde hodně, hodně s rukama dole. A to je jeho styl. Takhle to prostě má. On to v MMA takhle dělá. Proti Růžičkovi to nemusí být nejlepší nápad. Zajímavý signál, skoro bych chtěl říct. No, ale Růžička dokáže protáhnout tu zadní. Tvrdý low kick ze zadní. Zatím čekáme na první pokus o takedown pro Dicka. Třetí tvrdý low kick od Růžičky. Dick má ty nohy daleko od sebe. A znovu inkaso, nepříjemnou levou. Ale Klinčík se nikomu nechce do takedownu. Dick tam jede takový hodně neortodoxní box. Teda až jenom podklouzl. Tak už je roh, bude tady až hnát do těch low kicků. Tempo šlo lehce dolů, běhání se po tom oktagonu lehce zmírnilo, samozřejmě pořád je velké. A znovu dobrá levá, po které je Dick po druhé počítán. To se krásně tady až doběhnul ještě. Kubrick si myslel, že už je pryč, ale ještě nebyl. 8,
30 vteřin do konce. Při počítání v kole znamenají konec. Teď si musí dát Dick velký pozor. Dobrý zvedák. Dobrý zvedák od Dicka, který Růžička inkasoval. Odklepáno posledních 10, to potřebuje Dick přežít. Zkusil high kick. A je tady konec prvního kola, ve kterém byl Dick dvakrát počítán, ale myslím, že by neměl být tak strašně moc otřesen. Myslím, že to ještě půjde. Vypadá v pohodě, myslím, že je v pohodě. Společně jsme to teď zhodnotili. Tady šel hodně dozadu, vlastně tak, ten úder. To mě ani nepřišlo, že by to bylo na počítání, protože měl nohy hodně u sebe. No a ten úder tam byl, šel k zemi samozřejmě. Navíc Prána je rozhodčí především stand-upový, takže pro ně je to jasná známka na počítání. Tahle levá už byla, byla jasnější, přesně tak. Taky byl na ústupu, taky to není tak hrozné, ale... Ale byl to čistý úder. Byl to čistý úder, jasné počítání, ale i potom, jak s námi tady komunikoval Kuba Dick, tak přesně tak, musí v pohodě. Baví ho to, musí si dát pozor. Dokonce se mu i podařilo teda ještě trefit krásným zvedákem. To bylo důležité pro sebevědomí do toho druhého kola, že našel něco, že ví, že Růžička je trefitelný. Pěkný kontr od Dicka. Je to v obrovském tempu. Tady pokus o naskočení koleno od Kuby Dicka, ale to nemělo razanci. Tak vydá takedown pro Růžičku. Jestli to Růžičku znervozňuje ten pohyb, tak je to pro Dicka jenom dobře. A znovu ta leva. Třetí počítání. Čtyři počítání znamenají konec. To znamená, jedno počítání od superfinále je Růžička. Zkouší ho doručit velmi rychle. Tam musí být furt obezřetný, aby tam nenalítnul nějaký úder. Na tohle hodně zápasníků dojelo, když se rozvážnili, zasypali soupeře a něco zaspali. Teď tam Dick stojí. Proti těm kolenům. A pozor. Zápas ukončen. Tak tohle je... No, trošku dřív, než bych si představoval. Za mě rozhodně dřív, jako no. Jakub Dick nevypadal, že by chtěl spadnout, nebo že by nechtěl zápasit. Hodně lidí to jede jako taktiku, že si nechají soupeře vysypat do sebe a pak naopak do něj vlítnou. Škoda. Růžička měl jasnou převahu. Dick byl už podroben, ale... Myslím, že ještě nebyl v módu se vzdát, to odpískat, pořád chtěl bojovat, byť byl byt. Tak, přesně tak, furt si ustupoval, byl ve dvojáku, měl tam za mě aktivní nějakou obranu. Ale znovu nám Tadeáš Růžička ukázal, jaká je elitní třída a že skutečně se na ní můžeme těšit i v tom MMA, protože s Dickem hodil on o zem. Což už většina lidí čekalo, že to bude v obráceně. Jenom pak, že Kuba Dick se bude snažit házet. Tady se na to můžeme podívat, ten závěr. Je dobrý koleno od Tadeáše. Tady přijde. A v tuhle chvíli se v podstatě nic ještě ani nedělo. Oba dva jenom se drželi, ani tam nebyla série loptů kolen. No, ale
rozhodčí je pán tak. V oktagonu a rozhodl se ukončit Dykovo účinkování v tomhletom finále a poslat zaslouženě Růžičku do superfinále. Teda až byl jednoznačně lepší celý zápas. Poslal Kubu Dyka několikrát do počítání. Ale velká škoda, no. Mohlo to být ještě zajímavý. Rozhodčí nám to trošku useknul teda. Borci do středu. Po minutě a 39 vteřinách druhého kola vítězí a do superfinále postupuje Tadeáš Mava Růžička. Tak Tadeáši, superfinále je tvoje. Jaký byl soupeř Jakub Dyk? Takovej, že nevíte nikdy, co od něj čekat. Sám jsem tam v prvním kole cítil bradu. Prostě nevyzpytatelný zápasník. S takovýma se zápasí nejhůř. Nicméně si ho v podstatě v klidu trefoval, dotáhnul to do 4 počítání, které znamenají samozřejmě v tom součtu konec. Jeden ten zvedák ti tam prošel a to byl ten asi nejsložitější moment z celého zápasu. Ani nevím, co to bylo, až se podívám zpětně, tak budu vědět. Jo, cítil jsem tam, trošku jsem hulil v prvním kole, ale to je zápas. V zápase nemůžete předpovídat všechno prostě. Jak moc je ti líto, že nemohl Luboš Lesák nastoupit do toho finále, protože všichni se těšili na ten váš vzájemný souboj? Tak je to velká škoda, protože jak jsem říkal po svém druhém zápase, máte různý typy lidí, vyčkávací, a tak dále, a tak dále. Lesák je prostě přeplý zvíře z ulice. Já jsem stejný typ, akorát jsem mladý. Má víc zkušeností, je starší, takže byla by to velká štípaná, je to škoda. Doufám, že se co nejrychleji uzdraví, protože tady to se prostě nedá předpovídat. Je to, jak říkáš, a třeba někdy ten zápas uvidíme. V každém případě ty jsi teď tím, kdo postoupil do superfinále a bude se příští týden dívat na to, kdo bude tvým soupeřem. Buď to Denis Trypšanský, který předvedl 2 fantastické taktické výkony, anebo Marko Novák. Jak to vidíš, kdo si myslíš, že vyhraje a koho by si chtěl ve finále? Tak upřímně s mým celým týmem počítáme s tím, že vyhraje Trypšanský. Je to otočený gard, tvrdák. Má nohy jako špalky, takže když mu budu koupat low kicky jako všem, tak to ani neucítí. Takže chci zápas s ním, s Markem Novákem už jsem zápasil, toho jsem porazil a nemyslím si, že by byl favorit v tomhle finále, ale nechci ti křivdit a třeba i vyhráš. OK, děkujeme moc. Tadeáš Mava Růžička, další superfinalista.